Máme po závodech na Sova Caringu. Závody pro nás byly náročný. Co řeknu, když to zhrnu, vlastně od čtvrtka jsme testovali. Nějaký test si udělal Karl Meixner. Se ukázal, že vlastně se s autem zžívá, takže to pro něho si myslím, že bylo ten test velice užitečný. I jeho časy už byly hodně zajímavý. Čtvrtek jsme potom ještě jsme si vyzkoušeli auto s Tomášem. Nějakým způsobem jsme udělali nastavení na páteční kvalifikaci, kde že se nám to povedlo auto doladit do nějakého stavu, tak byli konkurenceschopní. Když to zhrnu, Tomáš jel sprint, ten se mu hodně povedl, bylo tam trošku počasí nás zlobilo, takže nebylo to úplně ideální, ale tím ideální zase na naše auto, který nemá takový výkon prostě proti ostatním. Na vytrvalost se nám podařilo i dobře nastavit auto, podařilo se nám i dobrá kvalifikace. Celý ten závod se nám povedl, nebylo to úplně jednoduchý, bylo to hektický, zase do toho promluvalo trošku počasí, takže ale myslím, že naše volba pneumatik a nastavení byla ideální. No a můj sprint v podstatě dopadl taky dobře, za mě jsem se posunul časově o vteřinu a půl proti loňským časům, který jsem tam jezdil, takže i auto fungovalo. Já jsem měl taky radost z toho, že se mi ten čas posunul dál, sice jsem nezajížděl takový dobrý čas jako Tomáš, ale hodně jsem se přiblížil a to je to, co je pro mě důležitý. Možná sprintový závod pro mě mohl dopadnout trošku líp, ale po startu mě hodně aut předjelo a pak mě hodně dlouho trvalo, než jsem se zase před ně dostal a ke konci, když jsem dojížděl, tak bych potřeboval ještě jedno dvě kola na to, abych se dostal, dejme tomu, na nějaký absolutně třetí, ale v podstatě, co je pro nás nejdůležitější, tak si se Slovakia Ringu odvážíme 3 první místa v D5 a to je asi pro nás nejdůležitější.